Duchové jsou již od pradávna spojováni s něčím neobvyklým, záhadným a dá se říct, že i v kouzelnickém světě tomu není jinak. Pojďme tedy o nich zjistit trochu víc v dnešním videu. Ještě než začne, zvažte podpořit video lajkem, sdílením či milým komentářem. Díky. Oficiální definice duchy popisuje jako průhledný otisk duše zesnulého čaroděje nebo čarodějky, který nadále existuje ve světě smrtelníků. Ti, co je spatřili, o nich mluví jako o šedostříbrné entitě, zdržující se někde mezi světem mrtvých a živých, poletující okolím a pobývající většinou na místech spojených se svým úmrtím. Jedním z příčin toho, kdy se kouzelník stává duchem, může být silná citová vazba se světem živých, co si ho nutí se po své smrti vrátit mezi živé. Co si silného ho táhne zpět a brání pokračovat na cestě do další dimenze. Ona hnací síla bývá spojována se silnou emocí, jenž mohla vyvolat důležitá životní událost, která se před smrtí stala. Příčinou mohou být ale i silné citové vazby k předmětu nebo místu, popřípadě nedořešené záležitosti, kvůli kterým si čaroděj zvolí návrat mezi živé. Kouzelníci ví, že po návratu je jejich život už jen jakousi napodobeninou, proto není úplně jasné, jestli si tuto volbu volí vědomě, anebo je daná emoce natolik podvědomě ovlivní, že si bez rozmyšlení zvolí návrat. Duchové nedokáží fyzicky cítit, sami neváží nic, proto se pouze vznáší a poletují vzduchem. Dokáží také prostupovat pevnými předměty, jako třeba zdmi domu, aniž by nějak narušili pevnou hmotu. Daří se jim to dokonce i s živými těly. Člověk tenhle moment ucítí jako výrazně chladivé mrazení, zvláště pokud ho duch prostupuje delší dobu. Teplota klesá i v místnosti, kde se duchové pouze zdržují. Kromě již zmíněné nižší teploty dokáží částečně rozvířit vodu, stejně tak jako vzduch i oheň. Plameny se v jejich přítomnosti barví do modra. Jejich city, vědomosti a celkově vnitřní rozpoložení zůstávají taková, jaká byla v jejich minulém životě, a nikam dál se neposouvají. Život jako takový z nich vyprchal, zůstávají tedy stále na bodě, z kterého přešli ze živé formy. Pokud tedy jedinec uměl například žonglovat, tato schopnost mu zůstává i po smrti, stejně tak jako schopnost komunikovat lidskou řečí. Pokud ukončil život s velkou záští nebo žárlivostí, tento pocit je s ním také už napořád. To je také jeden z důvodů, proč duchové většinou nepatří mezi příliš dobrou společnost. I když se s nimi kouzelníci snaží seznamovat, najdou se i tací duchové, kteří neovládají plně lidskou řeč, nebo nemají zájem odpovídat. Často tedy navázání kontaktu nedopadne úplně podle jejich představ. Existují samozřejmě ale výjimky. Výskyt této entity znalí kouzelníci dokáží rozpoznat. Vylučují totiž ektoplazmu. Místa zaneřáděná větším množstvím ektoplazmy jsou tedy domovem většího množství duchů. Zkušená čarodějka si ovšem hravě poradí i s tímto odpadem, jelikož existuje schopné zaklínadlo, které místnost dokonale očistí. Přestože by každodenní způsob fungování duchu ve světě živých mohl působit trochu monotónně a obyčejně, není tomu tak u všech jedinců. Mnoho z nich se shlukuje do komunitních skupin a podnikají spolu různé aktivity. Pořádají například vlastní oslavu výročí úmrtí nebo svolávají rady a soudy. Někteří z nich dokonce vykonávají své profese. Z historického hlediska kouzelnická komunita dlouhodobě nevěděla, jak k duchům právně přistupovat a do jaké kategorie je oficiálně zařadit, jestli jako kouzelnická zvířata nebo osoby. První pokus o kategorizování je připisován Bardokovi Muldunovi, který ve 14. století vydal jednoduchý dekret, podle něhož měl kdokoliv chodící po dvou nohách dostat status jako osoba. S tímto statusem mu bylo povoleno zúčastnit se rady a mohl tak rozhodovat o nových kouzelnických zákonech.
Delegace duchů podle dekretu nesplňovala podmínky k získání potřebné kategorie. Duchové nechodí po dvou, ale vznáší se. Nebyli tedy vůbec přizváni. To vedlo z jejich strany k vyjádření velké nedůvěry, což mělo za následek bojkot dalšího sněmu. Podle nich rada upřednostňovala potřeby živých před požadavky mrtvých, což brali velmi urážlivě. K zásadní změně nahlížení na duchy došlo až v roce 1811. Nově zvolený ministr kouzel Grogan Pařez definoval, že za osobu se považuje každý tvor, který má dostatek inteligence, aby porozuměl zákonům a mohl částečně přispět k jejich vývoji. I s tímto duchové nebyli spokojeni. Označení jako osoby totiž představovalo něco živého, čímž se rozhodně necítili být. Z toho důvodu došlo v odboru pro dohled nad kouzelnými tvory k vytvoření 3 divizí. Divizí zvířat, divizí osob a divizí duchů. Tento velký krok přispěl k vytvoření právoplatných zákonů a práv, kterými se tato neživá část kouzelnické komunity začala řídit. Jedním z míst hojně osídlených duchy je Bradavický hrad. Mezi ty nejznámější patří určitě skoro bezhlavý Nik, tlustý mnich, šedá dáma nebo krvavý baron. Známí jsou ale také zákeřný Protiva nebo ufňukaná Uršula z dívčích záchodků v 2. patře. I když se duchové se studenty snaží vycházet, občas nastane situace, kdy se dostanou do sporu. Odpovědnou osobou, která se tímto zabývá, je hlavně ředitel školy. Na straně neživých tyto spory řeší uskupení hlavních bradavických duchů, kteří mají pravomoc rozhodovat o ostatních. Takzvaně sněm duchů. Obecně však platí pravidlo, aby si každý čaroděj 2krát rozmyslel, zda chce opravdu přejít do sporu s touto entitou. Neměl by totiž zapomínat, že duchové tu budou na pořád, a proto není zrovna moudré dělat si z nich nepřátele. A jak to vidí mudlové? Ti se nemohou vrátit jako duchové. Také nebývají tak citliví na vnímání této entity a tak je zřejmě nemohou vidět. Pokud je v blízkosti duch, mudla to zaznamená pouze částečně. Má zvláštní pocit, místnost mu připadá strašidelná. Ale pokud některý z mudlů tvrdí, že viděl ducha přímo, znamená to, že si vymýšlí. Nebo je to čaroděj a oficiálně porušuje nařízení o utajování kouzelnického světa. Každý z duchů má zajímavý příběh vyprávějící jeho původ a situaci, která ho nasměrovala vybrat si tento mrtvý život. Tímto bych vám rád oznámil novou minisérii Duchové Bradavic, kdy každý díl povypráví příběh jednotlivých neživých postav z této kouzelnické školy. Zaklikněte tedy tlačítko odběru se zvonečkem, abyste měli jistotu, že se k vám nové video dostane co nejdříve. Já se zatím loučím a brzy u dalšího videa.